Mamo celá tam Kate Goes Down, kdo půjče nejrychlejší domácí 101, nebo 170. Vypadáte, že Tobias Blair je něco rychlejší než Honza Hanus, ale Tobias má tu vnitřní dráhu, tak uvidíme, jestli využije. Je tomu tak, Tobias na jednice, Honza na dvojce a s ním tam je 154, domácí Raider Adam Sedláček za Adamem. 289, to je Pašek Reiser, ten teďka vymyšlel, levá pravá, bude vnitřek, no, měl to jen tak, tak, takže ho máme na výšce, ten, kdo tam je s nimi, 514, to je Ondra Lux, nám tady strychuje, najíždí se na venkovní stopu, tak uvidíme, co v té klopence. Cílová linie, tam se utočilo, takže stál Tobias Blair, Ondra Lux zvenku, Pašek Reiser, dál Adam Sedláček, s nimi 514, Ondra Lux.